dobré ráno, dorazili kluci včera v noci. No, co dodat? To jsme nečekali. Standa do servisu, už mu to tam mění. A sejdeme se u nějakého obchůdku, keláček před náma. V maďarském kopu. Pečivo, to je, nechápu. Já jsem ještě snad nikdy neviděl prostě takovýhle měkoučký, nadejchaný housky. To je prostě, hele, to se úplně... Tam ještě na TikTok. Yes. Tak co, spraveno? Čau. Spraveno. Už to padá. Už to padá, no. Je tam nový kolečko. Hezky, je tam. Sice větší, ale... Jo? Ale jo. Tak aspoň, že to bude fungovat. Snad. No, that's nice. To pravda je. Čo, to je brutální. Dneska asi kuskus nebude rádio. No, opět stejně. Tak, pojď do mě burgeríku. Cibon, zase. Tak Tomáš si právě chladí. Cibon se neměl, tak to půl litr budu spavit. Jsme na místě přespání. Na kraji města u nějakého parku. Je to tady docela vybavené, tam jsou i záchody, sprchy a takhle, ale které nefungujou. Oplocený. Tam je nějaká silnice a tady si chcem postavit staně, tak doufám, že nás nikdo nevyhodí. Ještě zajdem pro pivečka, aby jsme to dneska oslavili, že jsme konečně spolu všichni. A konečně jsme v plný sestavě, tak na cestu Leši. Na cestu, na cestu. Čau, čau. Na zdraví. Já bych jenom chtěl tady jako natočit, jak je s klukama dobrý pokec, jo? Všichni hezky telefony. To máš taky, ono, ty jenom jsem dal teďka. Vůbec, já tady si povídám s váma. Jasně, jasně. Jiná doba už, no. To jsou povinnosti. Jasně, jasně. Business. Je to super cestovat s nima. Grizzly ve svém přirozeném prostředí. Právě vylézá ze stan. Šestý den ráno. V tom případě, jo. Stojí maže, já tady dělám rozcvičku. Já nevím, jestli to je vidět, ale Tomáš tam je na kase a má nějaký problém. Podle mě zase kupuje cigarety a nechtějí mu je dát, stává tam zutej. Tam stojí asi 5 minut a má psáček. Nevím, co vám nakecali kluci, jo, ale pravda to rozhodně nebyla. V Lidlu měli nějaký výpadek, nebrali karty. Máš si natočený, Tome? Snažím se. Jdem tady přes nějaký staveniště. Ale u nás už by nás dělníci vyhodili. Tady to neřeší. Pouzička. Díky. Za kolik forintů to děláš ještě jednou? Mám 2. Mám 5, OK. Ty vole, už taky chtěli. Ne, asi, vole.
A se tady přiblížit, asi nejde. Jo! A je tady, jo. Děláme večeři. Dneska už mám opravdu chuť na tu nějaká zkusem. Plně... Dlouho jsem ho neměl. Mňamina. Dlouho jsem ho neměl. A těším se na ní. Dneska obohacené o sýr. Přisvít mě, ale nevidím. Sorry. No, dorazili jsme k rumunským hranicím. Máme dneska necelých 100 kilometrů. 100 máme 100. Jo, máme 100. Zdeška máme 100. Jsme kousek od vody. A bylo to, už se šeřilo dost, no, když jsme dojížděli, takže to dneska to bylo takový trošku delší. Kam utíkáš, Jinku? To je bonusový obsah na Hero Hero. Tajská masáž. Za 1500 ji provedeme taky. Jo. Dneska se pojede dobře. Díky. Sedím to a pojede se dobře. Vyrážíme zrovna. Podívejte. Ha. To jsou sexouši. Jo, dobrý. Jedem. Naši lajkové. A naše. Čekáme ve frontě na rumunském přejezdu. Na přejezdu do Rumunska, takhle. S pejskem. Bylo bych něco, no, ale pak se někdo běžel za náma. Thank you, bye. Číme. Rumunsko. To je bomba prostě. Že právě jsme vydali z bankomatu 400 lei. A moc hezký peníze teda jako. Jenom 3 pokusy nám to. Ty pokusy asi 19 jsme vybrali. To je druhledný. Čiže to je podpisem, ne, vole? Jo, to je to prezidenta, že? To on podepisuje každou bankovku. On podepisuje každou bankovku, jsem slyšel tady. Valíme bomby pecky. 30 za hodinu. Jak nic. Jo, svačinky. Birel. Co mají uzený, pivečko, to by nám šlo. No, dneska jsme v podstatě vyměnili maďarskou placku za tu rumunskou. V podstatě se nic nezměnilo, furt jdem po rovince a rovně. Dneska máme za cíl dojet do Temešváru, kde máme koupený ubytko. Radek chudák už se otáčí, protože myslí, že mluvím na něj. Já tady blbnu s kamerou. No, máme nějakých 75 dneska, z celkových 92, takže ještě tak, nevím, necelá hodinka cesty asi. Těším se na sprchu, na dobití parabanky, dáme něco k véči dobrýho a pořádně se odpočinem. Dobrý. Tak jsme na obytku, co našel Hinek přes Booking. Máme kola. To jsou naše okna. Takže jsme se tam hnedka vyházeli věci pěkně. Tak vám dám pořádnou room tour. Kluci tady vaří. A je to docela komedie, tak já vás nechám, ať se povolíte taky. Jenom to pak bude půlat. Konečky budou chrumkávat. Už to bude koci? Bude. Jo. To bude. Těstoviny s tuřicím masem.
pomáčku. To je babica. To ne, vole, babica ne. Florej. Nevím, či je tam, to je moje. To je asi jedno. Jo, děkujem. To je asi jedno. Díky, chlapce. Bon appétit. Děkuji. Přímo z města, ve kterém spíme dneska. Teď to je asi moje. Velký prádlo, velký prádlo. A jdem to randovat. Je to bude půlka ponětěvky jenom toho, jak vaří. Cable management zajímavý docela, jako. A předměstí Temešváru. Tak, konečně jsme se vymotali z Temešváru. Máme 30 kiláčků dneska, zbývá nám ještě 75. Už je půl třetí, takže musíme máknout trošku. Přetěšíme na kopečky, tamhle před náma jsou vidět. Karpaty už. Konečně. Konečně něco uvidíme taky, nejenom placku. Pardon. Co nám k tomu řekne navigátor? Ale dle map.cz je tady cesta. No, nebo taky. No. Jo, to pole. To pole. Ještě noha do bláta a pokud. Pravej jsem vystihnul vycvaknout, ale levej. Levej ne. Asi takhle. Asi takhle bych to shrnul teďka. Jaj. Jako nevím, no, to asi... To asi musí usnout. Pak... počkáme, až to uschne prostě. Teďka se takhle zastříníš ruce. Noha minus. Tam jsem spát. Prekérka docela. Ha. Ha. No. Dobrý, chví. Aha. Tak tohle zajímavý, to jsou prostě půlmetrový koleje v blátě. Krásnej. A nic nedostaneš. Nic nedostaneš. Kluci šli nakoupit, dávám pauzičku. A ještě kolik? 45 km dneska. Jako jsem hotový docela. Nějak jsem nastydnul přes nos. Z klimošky. Pozdravdra, tam jsem byl rád, že to bylo měkké. Jedem. Naďo! Teď mají prostě takový hezký, krásný silničky a najednou prostě z ničeho nic, díra do země, rozpadlý asfalt, žádná cedule nikde, bez varování. Zajímavý, ale dá se tomu vyhnout, moc auto tady nejezdí. Konečně hezký výhledy. Pecka. Musím dávat pozor kameru, protože ta cesta je tady taková
čerkatá. Jako se sluníčkem by to bylo lepší. Koupáníčko. Víš, já to třeba prostředí, hele, to je... Někde ve vesnici, nějaký studně. Káma s tým ženou, prostě s vidlema. Kopce, hurá, kopce. Dneska v noci a celý včera všechny bolelo v krku. Musel jsem si brát brufen. Přímě jsem z toho docela hotovej, nebaví mě ani natáčet. Takže dneska to bude takový slabší ty vlogy. Svatá Helena za kopečkem. Je to tady, makáme. První pořádný kopec. Hezky tahají stehna, hezky. Nekonečný. Za zatáčku zatáčka a za tou zatáčku další zatáčka. Za náma Dunaj, konečně. Po dlouhý době. Dlouho jsme ji neviděli. Pojem kousek po rovince a tamhle někde svatá Helena na kopečku. Právě proběhla poslední pauzička v Lidlu a zbývá nám poslední 12,5 km do svaté Heleny. Tak já to řeknu. Prostě prasknu drátko. Další závada. No, jo, to tam, je, tam bude vidět. No, prostě to prdnu. Takže... bude zajímavé opravovat. Svatá Helena. Česká vlajka, se mi líbí. Okličkovaný barák tady mají takhle hezky. Hafiku, naždár. Ty jsi ňuňáček. Ty jsi ňuňák. Asi jo, ale... Tak. Tak teďka by to mělo... Připrava než problém. Tak. To je když na to nemáme přímo náčiní. No a teďka to už jenom sundat. Tak už si děláme na Srbsko, dobrýme večer už. Jo, hned. Nejdřív nás přemluvil, až se vykoupujeme v Dunaji, pak nás pozval na pivo. A přece se točí.